Vítám vás u mé první recenze na addon. Přede mnou začnu recenzovat addon, bych vám chtěl říct několik věcí. První je ta, že omluvte dnes můj hlas a moje mluvení, jelikož jsem byl u zubaře a umrtvil mi půlku ksichtu. Další věc je ta, že nevím, jak budeme dělat recenze, jelikož bych chtěl to přizvat lidi. Problém je, že já nemůžu založit server a tudíž nemám prostředky k tomu, abych já něco hostoval a já něco vytvářel. A ještě problém je ten, s kým to dělat. Chci někoho, kdo rozumí zbraním, technice, obdobím a tak dále. Ne týpka, co se pracuje v Flashpoint a SA58 se říká AK-47CZ. Blbost. No, a teď bych se rád pustil do recenze addonu. Takže, tento addon je Mossberg M500, jedná se o brokovnici, kratší varianty, jak vidíte. Je vhodná do CQB,